krásný dol. Temné jej hory broubí, kol lesů věnec objímá. Jasné jezero dřímá, uprostřed květoucího dolu. Nejblíž se modro k břehu vine, až posléz v bledé jasno splyne tam onen čas, kde klás se zval hrdliččin hlas. Jen se neposer, papunde. Na břehu jezera borový šumí háj, z něj drozdů slavný žalm i jiných ptáků zpěv. Na skále rozlehlý je strom, starý to dub, tam v domu zeleném roznáší bílý květ, tam řídí nad lesy divokých husí let, daleko zanesl věk onen časů vztek. Daleko těho sen umrlý jako stín, obraz co bílých měst u vody stopek. Takť jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jméno jich pradávných bojů hluk. Aby tě ohromí, Karle, ale tohle to tě dojme. Ten se na to podívej. Vidíš to? To není země, to je zahrádka. A jestli máš srdce, tak to musíš cítit.